Ahoj kamarádi, já vás vítám u dnešního videa. V minulém jsme si ukázali, jak vypěstovat citrus z pecky a nyní si ukážeme jiný způsob a to je řízkování. Jak získáme takovýhle řízek? Pokud jsme úplný začátečník, můžeme skočit do specializovaného zahradnictví nebo můžeme poprosit nějakého zkušeného pěstitele, který má vlastní citrusy, anebo pokud potom, když už ty citrusy máme vlastní, tak potom na jaře, když stříháme, tak si ustřihneme potom větvičky a ty vršky použijeme na ty řízky. Je důležité, aby ta větvička byla bez pupenů na květy. Byla to roční větvička ideálně, takže ještě zelená, ne stvrdlá, takže ne úplně zdřevnatělá, hnědá. A stačí nám tam potom nechat dva lístečky, takže ten spodní lísteček my si odstraníme. Do země potom půjde, aby tam byly alespoň takhle dva náznaky těch pupenů budoucích, z kterých třeba potom porostou kořínky. A také, takže se můžeme trošku zkrátit. A také je důležité, aby když ho zapíchneme potom do té země, aby se nám ten spodek nedotýkal úplného dna nádoby, aby tam mohly růst ty kořínky. Takže takto připravený řízek si ještě listy napůlíme takto. Můžeme použít třeba i nůžky, aby se nám zbytečně neodpařovala voda. Důležité, někdo to dělá, někdo to nedělá. Můžete použít ještě stimulátor pro růst, takže si to tam takhle namočíme a uděláme si jamku, dáme do zeminy, pěkně pod ty listy a přimáčkneme. Dáme tedy pozor, aby se nám ze spoda ta rostlinka nedotýkala a aby jsme měli alespoň dva ty náznaky těch pupenů v zemi. Připravíme si ještě jeden. Takhle mám zase větvičku ustřiženou. Odstraním tyto dva listy úplně. Takže mi tady zbydou takhle ty krásně dva pupeny, které půjdou do země. Zase si zkrátím listy. Namočím do toho stimulátor. Ten stimulátor můžete sehnat v jakémkoliv zahradnictví, dá se běžně sehnat. Vložíme do hlíny, opatrně přimáčkneme, porosíme. A je důležité potom přiklopit ty citrusy, buď to průhledným poklopem, nebo třeba nějakou sklenicí zavařovací. Nedoporučuje se pytlík, protože se hodně zapařuje a není to prostě vhodné pro ty mladé řízky. No a teď je budeme kontrolovat, budeme je pravidelně rosit, aby se tam udržovala nějaká ta vlhkost. Umístíme ne na přímé slunce, ani ne na stopení, umístíme ale do nějaké té příjemné teploty. Ideální pro řízkování je právě třeba duben, kdy už nejsou takové zimy ze spoda. Pokud se to dělá dříve, doporučuje se použít nějakou takovou tu rohož, aby prostě od spoda nebylo moc chladno. No a uvidíme, jak se nám podaří, takže určitě v dalším videu se podíváme, jak se nám daří citrus z pecky, jak se nám daří tento citrus z řízku. A v dalším videu si ukážeme třetí způsob, jakým lze získat vlastní citrus a tento způsob určitě doporučuji jako ten nejlepší. Takže pokud nechcete, aby vám uteklo další video, dejte mi zvoneček, odběr, budu moc ráda za komentář, můžete mi napsat, jestli jste zkoušeli si zasadit pecku, jestli jste si zkoušeli někdy řízkovat, nebo jestli se na to chystáte, budu moc ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu, takže mějte se krásně, ahoj!